ale ruka opravdu dřevění. Dobrá, za tvoji poznámku poslední tady připiš, znovu kašnu nevšední. Další, vždyť je jich už přes 20. Tak málo, zakresli ještě jednu, anebo rovnou 5. Všichni nám ten počet budou závidět. A tady velký obchodní dům. S upomínkovými dárky. Kde pak cetky? Luxusní obchody se vším. A proč se spokojit jen s jedním? Naproti postavíme ještě další, tam budou mít zboží ještě dražší. Druhý, nevím, zda je to moudrý nápad. Co tě nemá hodně obchodů, to je základ. Veliká budova, představa strašná. Bude se jmenovat třeba Kašna. Otevřeno celý den, přes noc až do rána, ne, už to mám, bude se jmenovat Fontána. Nakupy v centru Teplic, řekni, co bys chtěl víc. Vím, co tam těle zkusný hází. Kubo, ty jsi hlava. Papa. Lidé se poženou jak blázni. Navštivte Teplice. Teplice, Tesnice, Opice, Bukvice, Prásnice. Navštivte Teplice a její hospice, zpraví se Křivice, Kostnice, Márnice. Navštivte Teplice a její hospice, zpraví se Obrna, Křivice, Mrtvice, vyskočte z postele. Vyskočte z postele, hýbaj do koupele, pak bude veselé tělo jak z ocele. Lazaru taktice, v léčebné technice, prospějou nejvíce, proslulé